Ahoj přátelé, vás zdravím u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Dneska se jdeme podívat, jak vlastně si vytvoříme zakázku. Tak, my už jsme si tady jedno vytvořili z Innsbrucku do Lok. Myslím, že se tak jmenuje nějak tak, ale když si teďka hodně zmenším, tak se můžete podívat, kam pojedeme až úplně nahoru do Norska, což je Lokfield. Ano, to je tady ta firma, je to naše firma vytvořená, takže jinak jako na klasickém promodu to nenajdete. A jak si vytvoříme před Virtual Speditor takovou zakázku. Já mám třeba nabindovaný, myslím, že to je v celý základu hry, potlačítko Scroll Lock je rychlé uložení hry. Tak, to kliknete jednou, stačí dát potom takhle do menu obraz, no prostě se to. A teď si vytvoříme tu zakázku. Jdeme se podívat na tohleto Virtual Speditor. Tady vlastně dvojklikem na to vlastně to spustíte. Čímž se vám vlastně to hodí potom, vám vyskočí tady ta tabulka. Na této tabulce my si klikneme na tyhle ty tři tečičky, které tady vidíte, vám ukazuju, a vyskočí vám opět další tabulka. A my se teďka na ní podíváme, je to tato tabulka. Dáte tento počítač, dokumenty, Euro Truck Simulator 2, profiles, já tady mám dva, ale vím, že nejnovější je tady ten, že ho hraju. A dole tady by měl být Quick Save, což já jsem teďka neprovedl, takže já to ukážu názorně. A já si to teda scroll locknu, i když já si to můžu vymazat. Tak a teďka vlastně, když tam najdu zpátky do těch všech tečiček, tak tady bude tento počítač, dokumenty, Euro Truck Simulator 2, profiles a vidíte, je tady Quick Save, jo? Ale podotýkám, tady ten Quick Save se vám tam ukáže, když budete mít vyplý Steam Cloud, jak na Steamu, tak i ve hře ještě vlastně, jak máte svůj profil, než potvrdíte tady do toho hlavního menu, který vlastně jste viděli na začátku, jo? Takže dáte OK a samozřejmě hodí vás to zpátky tady do této tabulky. Takže dáme nahrát profil, ono se vám to načte, chvilku to trvá, než se to načte samozřejmě. A jak se to načte, uvidíte veškeré tabulky, které by tam samozřejmě měly být. Pepíček mi tady do toho povídá, což z toho velkou radost nemám, ale povídá si potichu, což je super. Až bude mluvit, bude to asi horší, ale nebude to tolik slyšet. Tak, jdeme od Pepíka dál k Euro Truck Simulator 2 Virtual Speditoru a udělání zakázky. Čekáme, až se to načte. Tak, naskočilo to. A tady první, co uděláte, navrhnou náhodnou firmu. Tady si zvolíte svůj mapset, takže my máme tady ten NOV10A, tady můžu dát AL, tady automaticky dávám dvojku a dáme si tady třeba z toho Innsbruck, naše firma, Kasebel a tady pojedeme do toho Lokfield. Jo, mělo by se to tady zobrazit. Není? Lokfield, jasně, a tam pojedeme do Lokfield, tady si vybereme zakázku, tam jsme si samozřejmě vybrali, tam máme prázdný náklad, protože my nevíme, zase tady ty náklady, ten prázdný nul a tak dál, třeba tady máme pivo, Radegast, jo, vidíte to normálně v klasickém menu, to máme vytvořený my, jakoby VIP. Tak a samozřejmě nesmíme zapomenout Own Trailer, takže znova zvolíme náklad, dáme prázdno a ono už nám to tady by to mělo tak bez diakritiky. Ano, prázdný, no. Tak, tady vlastně můžeme si zvolit svůj ten, já si tam třeba zvolím ten svůj Schwarzmiller a dát tento dál. A tady dáte add, jo, save. Teďka to vlastně, mě to hodilo chybu, jelikož už zakázku tam mám, ale vám by to mělo jít. Potom se vrátíte zpátky do hry a vám ukážu úplně jednoduše, jak to načtete v týře.
Takže milí přátelé, já to teďka tady povypínám a zapnu hru. Takže my si vrátíme do hry, klidně můžete tady dát uložit, načíst, načíst a tady máte to rychlé uložení, klikněte na to rychlé uložení, dáte načíst a je to celé. Takže milí přátelé, pokud video někomu bylo užitečné, díky moc za zhlédnutí, za lajky, no a popřípadně do komentářů, kdyby byly nějaké nejasnosti a někomu něco nešlo. Ale nezapomeňte, Steam Cloud nebo Cloud na profilu musí být vykliknutý, nesmí být zafajfknutý, jinak se vám ten quick save se vám tam nezobrazí na tom profilu, když to budete dole vyhledávat. Takže díky moc za sledování, mějte se, smějte se a zase někdy. Ahoj.